číslo 7. Jedeme si takhle Kambodžou, krásná silnice, občas nějaká díra. Pavel se baví tím, že každou musí trefit. Pojďte říct. Ale to klidně vezme. Tak no. No, a jde. Jsem zvědavý, jak se předvedeš. No, první předjíždí. Tak předjíždí. Čekaj, teď už předjíždí, ty co mi předjíždí. A ty prosím tě, já to radši beru.